teď. Brzdí máš mapu. Dělejte, že tu není. Je to tak pomále. Hej, usmívat se. Zír. Ahoj. Tak, je tu Peťa Vojtek, je? Ano, tady. Tady taká krásná asfaltka. Jsme tady. Moni, moni. To je ona. Tady je jedna. Láďové nové kolo. No jo, nové kolo. Cink, cink. Ale samo to nejede. Zadvoň, zadvoň. To se potom vymaže. Jo, to je dobré. Ve Photoshopu. Mně se to jede blbě s tou přední brzdou, jenom zastavte mě. Můžete jim mluvit, jo? A i bez rukou se dá, ukažte, jak se jezdí bez rukou. Žádný pád, kamala, kamal. Nebude pád? Zklamal. Zklamala, není pád. Tak já jsem dávnou čas brzy, jo? Ať ty právě jdu rychle. A nebo aspoň pád. Ještě tam. To jsou poslední účastníci? Nejsou poslední.
chtěl vyskrát a... Vedoucí je zde ve žlutém trikotu. Není možná, ty naležíš uprostřed? Připraven. Zátrub, velbloude! Aj! Zátrub! No, pojďte! Že je pěkná. Nádhera. Přesně tak. To je nádhera. Já jsem se dělal. Ne, já nejdu, ale já umřu. To jsem neviděl, že jeden